já jsem začal sportovat ve Žďáře, Jaromíře 60 let, slavil basket. No a potom přišel důchodový věk jako v kolektivním sportu, tak jsem se vrhnul na individuální sporty, turistiku, plavání, koloběh, lyže, běhání na běžkách. Taky jsem měl 3krát zlatou lyži v Novém Městě, jestli víte, co to je. To se ještě jezdilo v sobotu 15 v Ochoze celá a druhý den dělali 30, dva ty okruhy. Dneska je to 5 kilometrů pro lidi, že jo, no. Prostě zalíbily se mi tyto individuální sporty a triatlon, to je kombinace 3 sportů, že jo, plavání, koloběh. Tak jsem to zkusil, jak se říká, no a zalíbilo se mi to.